Jiří Hospodě Brod. Jiří Hospodě Brod. Příští zastávka Řeznická. Řeznická. Příští zastávka Votická. Votická. Příští zastávka Studentská. Thank you.
Obchodní. Viaduktu. Nádraží.
severní předměstí. Příští zastávka Háje hypermarket. Hypermarket. Příští zastávka Osadák. Zastávka na znamení. Vážení cestující, pro zastavení na následující zastávce stiskněte tlačítko Stop. Děkujeme. Přepravní kontrola. Vážení cestující, připravte si prosím své jízdní doklady. Osadách. Okružení. Příští zastávka Václava Moravce. Václava Wolfa. Příští zastávka u pošty.
pošty.